Drahí přátelé a kolegové, jménem kanálu Davče Gaming vás vítám u posledního videa v roce 2021. V tomhle videu si shrneme celý tady ten rok a řekneme si, co vás může čekat do budoucna, nebo spíše pro příští rok. Začal bych asi tím, že pojedeme měsíc po měsíci, abychom si mohli říct, jak to vlastně celý v tomhle roce bylo a vlastně to. Začal bych asi lednem, kdy teda nic moc se neděje vlastně. Vlastně až do května nebo do srpna se s kanálem nic moc neděje. Nevím proč, byla skoro nulová aktivita. Byly livestreamy, byl 24-hodinový livestream, což je celkem slušný. Dali jsme i 200 odběratelů, za což vám taky děkuju ještě takhle zpátky dodatečně. Ale jak moc s kanálem se teda nic moc nedělo. Byly livestreamy, bylo pár videí. Všechno se to začalo odvíjet až někdy v září, kde teda mě napadla plánovaná aktivita. S tím, že v září to taky moc nevyšlo, bylo pár livestreamů, zase pár videí. V září vlastně začala ta velká aktivita. A vlastně v říjnu padla už vlastně jistá volba, to, že v listopadu budou aktivně vydávat videa s tím, že budou to z různých her, ať už to bylo CSGO, Minecraft, CSGO, všechno možný. Byly to i formule, ale ty teda moc nebyly, že mi nešly natáčet, ale to je úplně jiná věc, byly hlavně livestreamy a řekl jsem si, že vlastně v prosinci uděláme takzvaný adventní kalendář a to je s tím, že každý den byly livestreamy. S tím, že na jednu teda výjimku. A to bylo to, že jednou jsem updateoval systém, s tím pádem nebyl, ale jinak jsme teda splnili jsme teda daný cíl, a to je každý den až do Vánoc livestreamovat, což znamená, že jsme livestreamovali každý den. No a od 24. jsem si chtěl dát volno, s tím, že už žádný video nebude. A vlastně dopadlo to tak, že předevčírem, kdy to namlouvám, to je 31.12., jestli na to koukáte ještě dneska, a já to taky dneska ještě natáčím, tak to bylo o tom, že jsem říkal, udělám ještě poslední dvě videa, to bude právě tady to, co teďka mluvím, a pak ještě jedno příjmen o půlnoci. No ale ono se to do toho to trochu zamíchalo a udělal jsem z toho víc videí, takže udělal jsem jedny omsi dvojky, pak jsem udělal druhé omsi dvojky a chtěl jsem do toho udělat ještě třetí, ale to nevyšlo, protože se mi pokazil render, takže Edon Hamburg, který jsem chtěl taky natočit, tak bohužel nevyšel. No ale to je úplně o něčem jiném. Myslím si, že tento rok byl zajímavý, v prosinci jsme dali 250 odběratelů, s tím, že sázka byla jasná, dáme merch se udělal, s tím, že vám to chci teda připomenout, pokud máte zájem o merch, najdete ho na stránce merchmaster.cz/davčagaming250. Odkaz bude v mém popisku, máte čas do 14. ledna koupit, nemusíte koupit, to nevadí, pokud se to nekoupí, já se optám všech zájemců a také vlastně vytvoříme novou kampaň, kde vytvoříme přesně daný počet, oni se to koupí a vlastně ono se to prodá, to vůbec nevadí. No nic. To by bylo pro dnešní video všechno. Děkuju, že jste na mě koukali v roce 2021. Poznal jsem mnoho nových kolegů, mnoho nových přátel a myslím si, že mi to i dost pomohlo v mé tvorbě. Děkuju hlavně panu Petru Prokešovi, který mě i trochu inspiroval do toho. Mám díky němu trochu i chuť natáčet teďka v tom listopadu, prosinci a myslím si, že doufám, že v lednu teda bude trochu jiná energie, chci do těch videí dávat víc energie, víc jako si s tím dávat práci, ne to jenom jako odfláknout jako takhle normální komentování omsi dvojky, dávat do toho trochu víc energie, trochu humoru a myslím si, že příští roce by to mohlo být zase trochu lepší. No nic, pro příští rok mám cíl teda přece zatím dát 500 odběratelů, vím, že je to moc, možná málo, uvidíme, jak se to vyvine. Podle mě každý, kdo dá odběr, tak za ní jsem vždycky rád. Chtěl jsem tehdy poděkování za 5 let, teď už je to teda 6 let tenhle rok, ale to je úplně jiná kapitola. Možná, že za 7 let už bude nějaký video, uvidíme. Ale to už je něco jiného. Děkuju, že jste dokoukali toto video a uvidíme se v roce 2022. Mějte se a čau.